Markéta Červenková, 17.47, nový rekord meetingu. Jak se bude hodnotit ten váš dnešní start? Je to lepší jako minulý závod v pátek na přeborech Prahy, takže je to lepší, ale pořád to není ještě ono. Taky to počasí nebylo nic moc, ale jde to nahoru, což je aspoň nějaká pozitiva. Rekord meetingu počítá se, nebo jste na něj vůbec nemyslela? Já se přiznám, že jsem ani nevěděla, kolik je. Navíc jsme jakoby vložený závod, my ženy, koule, takže ani nevím, jestli se to nějak bude hodnotit, jestli se to bude počítat, protože jsme tady fakt nad rámec, vůbec to nebylo hodnocený do toho meetingu. Ale určitě to je super, chtělo to dál, ale aspoň mám další, mám nějakou hranici pro příští rok. Vy jste v hale vůbec nezávodila, z jakého důvodu a co se vlastně u vás během té halové sezóny dělo? Já jsem byla na konci listopadu na operaci, takže jsem úplně vynechala, začala jsem v podstatě začátkem ledna a v podstatě jsme šli na tu přípravu úplně jinak než vždycky. Hodně jsem chodila na takový ty stabilizační, posilovací a kompenzační cvičení. Do toho se normálně šla přípravu, ale říkám trošku jinak. Takže čekáme, co z toho bude, protože to je úplná novota pro nás. Směrem do budoucna, co teď máte v plánu z hlediska atletiky, závodu a tak podobně? Tak určitě bych chtěla splnit limit na mistrovství Evropy 18-20, 18,5 na mistrovství světa, což je taky velký lákadlo. Uvidíme, je to ještě vlastně měsíc a půl do konec období, kdy ty limity můžeme plnit, takže doufám, že se to povede, nebo aspoň minimálně ten limit na mistrovství Evropy. Děkuji moc a ať se to podaří. Děkuji.